Jmenuji se Libor Jurna. Zabývám se výtvarnou prací, v podstatě dělám nejvíc takové, jakože bych řekl, multimediální a multikombinační práce. Zabývám se vším možným, od oleje přes různé techniky tiskové, kresba. Dost mě zajímají témata, jako je čas, paměť, prostor. A v podstatě pracuji v takových cyklech krátkých, protože nemám rád, když se pracuje na něčem, nebo když dělám na něčem hodně dlouho a neustále se to rozmělňuje, což fakt nemám rád. Takže pracuji v takových krátkých cyklech, jakože si vymyslím nějaké téma a zabývám si tím třeba rok nebo dva maximálně. V těch cyklech se snažím vždycky dojít v nějaké podstatě té věci a mám to vždycky rozpracované ve více technikách. Může to být od plastiky přes nějaké skulptury až po obrazy a kresby. Momentálně mám hlavní téma paměť a paměť v času. A mám takovou představu, že paměť je v podstatě tekutá. Takže teď mám rozpracované takové plastiky a jsou to hlavy. A tímto už se zabývám asi tak, řekl bych, půl roku. A neustále to rozpracovávám, ještě jsem se nedobral vlastně k té finální myšlence a k té finální podobě, takže to se snažím pořád nějak dotlačit do konce, abych se s tím nějak srovnal, aby to získalo aspoň přibližně nějak tu podobu, jak to mám jakože v hlavě asi tak nastavené. Něco je teď, ty tady momentálně nemám ty hlavy, protože ty jsou všechny jsou na výstavách. Teď momentálně se chystám na rok 2020, kdy mám jít výstavu tady v muzeu a pod vodárnou v Břeclavě. Takže tam budu prakticky představovat tady tu poslední tematickou větev, což je tady ta paměť, a pravděpodobně do toho zamíchám ještě nějaké vlastně to mám ještě jednu rozpracovanou taky cyklus. A to je neustále téma moje takové obsedátní, to je město. Mám to pracovně nazvané city, to je taková říčka slovní city. A pak mám ještě jeden, a to je les. To je taky takové věčné téma.
Dobrý den, vítám vás na mé výstavě, jmenuji se Laco Garaj. Výstava je v bývalé škole v Brodě nad Dyjí, kde mám obrazy vystavené z různých let. Mám tady taky ateliér, míním tady tvořit a vystavovat další věci, možná tady budu vystavovat i jiný autory společně se mnou. No a chtěl bych vám říct, co tady na té výstavě mám. Tak nejnovější věci jsou tady ty zvětšeniny, které jsem zvětšoval tady z těch prezent z 80. let, které se mně zdá, že by neměly skončit jenom takhle jako kresba, ale že by se měly nějak zvětšit nebo nějak s těma pracovat ještě. Pak tady mám těžké balety, je to vlastně taková parafráze na balet, že těžko asi by někdo mohl baletit s nějakýma oteklýma rukama, nohama, že jo? Takže je to vždycky taková trošku nadsázka. Pak tady mám nějaký vizér, je tady vyzařování energie lidí, pak noční vize, průběh od rána do noci. Tady možná zajímavé jsou tady ty taháže, jsem vymyslel, taháž je vlastně, že tím plátno se dá na zem, dá se na to plech nebo nějaký cihly nebo něco a táhne se to po zemi, takže se maluje špínou země. Tady ty dva jsem dělal v Janačovicích z ateliéru do hospody a zpátky a tohle je v Brně z náměstí Svobody do Alfa Pasáže, kde jsem to rovnou vystavil. Tady jsem vystavil triptych, tak Hadilov, hadí, tehdy vlastně jsem měl pomalované oblečení, ale dal jsem ochranné zbarvení, mimikry, takže to jsem měl vystavený v galerii mladých v 87. roce, dokonce jsme natáčeli dokument nebo film animovaný k tomu, kde vlastně jsem tam měla být animace se sklem a na chodnicích po Brně, jak chodím, tam měly být bezhlavý hadi. Bohužel standu krčmáře vykradli, takže celá ta práce zmizela do nenávratna, takže mi zůstaly teď ty obrazy. Tady v tom ateliéru se chystám na obrazy, které budu malovat k 60. nám na příští rok na výstavy, takže doteď jsem dělal nějakou dobu akrylem, ale teď se chystám na olej zpět, takže si myslím, že tady v tomhle prostoru bych ty obrazy mohl zdárně namalovat to, co chci, a že se tady bude dařit. Takže tady se jedná o kameninu, která je glazovaná vlastně popelovou glazurou. To je pálené teda v peci, kterou mám na dvoře, a topím tam dřevem. A při tom vlastně pálícím efektu přes těch 12 stupňů Celsia tam ten oheň vlastně nese pálící oxidy, oxid sodný, oxid draselný, a ten reaguje s kyselým oxidem křemičitým a vzniká tenká vrstva, vlastně taková tenká vrstva skloviny, kterou pak takovým brouskem zase vlastně vybrušuji, tak abych dostal vlastně ten kontrast v té kresbě na tu nádobu. A potom to případně ještě můžu znovu ještě přibarvovat někde na některých jako místech, tak podle potřeby, tak jak si to jako představuju. A zase toto je vlastně příklad zase pálení teda v té peci tím dřevem, kde vlastně vzniká ten efekt té popelové glazury. Takže tady mám některé věci nachystané na přežák jako. A ta se v podstatě pálí jednoduše teda, že vlastně v 10 hodin to zapnu na noční proud a do rána to už má komputřík, takže to si hlídá teplotu samo jako. Ta pec s tím dřevem, to je náročnější, že tam to pálím tak přes 24 hodin jako, a musím mu to hlavně potom v tom závěru, tam člověk u toho musí být pořád jako, že tam je potřeba, aby ta teplota stoupala jako, takže tam jsou s tím problémy.
Zelené divadlo. Je to podsta vlastně mému oblíbenému americkému sochařovi Caldrovi, který vlastně podobným takovým s těmi kinetickými plastikami jako kdysi začal. Mám rád ty klasické malířské náměty, dost často se zpracovala jako už od baroka Zuzana v Lázni, a nebo Zuzana v Lázni ze Starci, jakož to ji okukovali vždycky z nějakých křů, jako nějací takový staří dětci. Takže to je Zuzana v Lázni a Starci v dokonalém přestrojení, že ti Starci jsou za rybičky, jako, je, takže to je taky jako pokus o vtip. A červené budky, holka. Moje jméno je Vlastimila Nepevná. Zabývám se užitkovou točenou keramikou, převážně užitkovou točenou keramikou. Tento sortiment doplňuji různými drobnými dekorativními výrobky a taky keramickým šperkem. Keramika není moje původní povolání, já jsem vlastně elektroinženýr a tuto práci jsem dělala celý život. Keramiku jsem dělala jako hobby a učila jsem se od různých keramiků a v keramických kurzech. Zabývám se točením už zhruba 25 roků a můžu říct, že se zúčastňují všech největších keramických jarmarků v této republice. To znamená, najdete mě v Kunštátě, v Berouně, v Kostelci nad Černými lesy a na těchto akcích se zúčastňuje zhruba 200 až 300 keramiků. Říkám, zabývám se hlavně užitkovou keramikou, to znamená, tady vidíte část mého sortimentu, jsou hrničky, ale jinak točím i spoustu jiných věcí, to si potom můžeme ukázat. Dobrý den, rádi bychom vás přivítali v našem sochařském ateliéru v Rosicích u Brna, kde oba vlastně působíme. Mé jméno je Monika Horčicová a pracuji převážně s motivy kosterními, které pozicuji do různých kompozic, ať už jsou čistě ornamentální,
nebo mají nějaké symbolické charaktery. Dobrý den, já se jmenuji Dušan Váňa a věnuji se především kinetické soše a hyperrealistické soše. Oba dva s Monikou jsme absolventy Michala Gabriela na Fakultě výtvarných umění, takže ateliéru sochařství 1. Říkali, že muž by se měl denně dívat na ženský prsa asi 15 minut, že to zlepšuje krevní oběh, vyplavují se správné hormony a tak. Má to blahodárný vliv na srdce. A já jsem se rozhodl to teda jakoby tím pulzováním, jakoby to tomu dodat tu optimální tepovou frekvenci těch 60 úderů za minutu. Jako, jo? Takže je to takový přístroj. Tohle je pro africký trh, tamto pro evropský trh. Takže dobrý den, jsem Izabela Hall, vystudovaná veterinářka původně, ale ve skutečnosti od dětství v podstatě jsem takový kreslíř, malíř, především zvířat. A asi tak ve 40 letech jsem začala vlastně znovu objevovat to, co mě pak už chybělo. Takže jsem se dostala zase zpátky pomocí nějakých ilustrací a podobně k tomu, že kreslím a maluju hlavně zvířata. A lidi si toho nějak tak všimli, mezi sebou si to řekli a začali mě občas dávat zakázky, takže jsem malovala třeba pro chovatelku starokladruských koní vraníků tříchovní hřebce, nebo jsem třeba měla zakázku na uchovatelů pejsků, na jejich portréty, jejich zvířátek a tak dál. A v podstatě to, co vidíte, tak částečně je na zakázku, ale ve skutečnosti to dělám i pro sebe. Tak třeba, když vám potom řeknu, že tady nahoře vedle vás jsou kresby, tak to je vlastně ze zámku Chotěboř. Rychlokresby, kde jsem používala svou nějakou vlastní techniku, takovou divokou, tak jsem dělala sérii šelem. Ta výstava se jmenovala Jaguarundi, což je druh jihoamerické zvláštní kočky, která je velikostí něco mezi pumou a kočkou a žije v pralesích a v divočině a jako jedna z mála miluje vodu a loví vlastně i ve vodách. A z toho vycházela celá ta koncepce těch šelem. V podstatě blízká setkání třetího druhu mě strašně přitahovaly odmala. Vlastně jsem třeba poslouchala v rádiu pana Veselského, jak vykládalo o zvířatech, a vlastně chování jejich,
plus jejich zvících, ale zároveň komunikaci mezi člověkem a zvířetem, tak to mě opravdu odmala strašně zajímalo, vysta přírodověda a podobně. Ale zároveň jsem v sobě měla kus toho, že je potřebuju stvárnit odmala, opravdu. Takže jsem malovala neustále, asi od 3 let jsem malovala koně a kreslila jsem na všechno, co jsem viděla. A jinak vlastně cokoliv poznám nebo mě zajímá, tak já mám potřebu si o tom všechno nějak zjistit a vyzkoušet si to, jo? A pak jdu zase dál. No, to je asi princip mé individuální tvorby, nevím, jak to nazvat. Tématem je především příroda a nakonec jsem zjistil, vlastně, že maluju krajiny. Jsem to vůbec netušil, ale ono to vlastně krajiny jsou. I když já si z té krajiny, ve které pobývám, nebo tak, vybírám vlastně vždycky na takové to jedno slovo. Tak já tím jedním slovem se pokouším celý ten to místo nějakým způsobem symbolizovat a vyjádřit. Takže to vypadá trochu abstraktně, ty moje obrazy, ale vlastně jsou víceméně konkrétní. Jsou to konkrétní místa, která potkávám. Přijde tě na kole třeba. Je vlastně daný tím, že jsem taky studoval biologii, takže nejsem jako profesionální nebo vzdělání malíř, ale nicméně jsem na volný noze v podstatě celý svůj život a tak jsem to podařilo nějak ta vlastně biologie a láska k přírodě s tím malováním zkombinovat. Dobrý den, vítám vás v našem vzdělávacím centru Creatis. Chtěla bych vám představit naši ateliérovou část, která se zabývá především zájmovou činností. Nabízíme kurzy jak pro dospělé, tak i pro děti, částečně i pro matky s dětmi. A naleznete tady kurzy, jako je třeba malba, kresba, tvůrčí keramika, jsou tady i grafické kurzy a potom je tady spousta jednorázových kurzů, které se zaměřují na různé výtvarné techniky, jako je například lep skla, mozaika, suchá jehla, linority. Máme tady i textilní techniky, jako je například plstění, drhání. Ti, kteří si chtějí vyzkoušet techniku, která je zajímá, ale nechtějí navštěvovat přímo nějaký dlouhodobý kurz, si danou techniku můžou vyzkoušet v rámci našich jednorázových kurzů, které probíhají především o víkendech, nebo nás můžou navštívit i v rámci dlouhodobého kurzu, jenom takové jedno setkání, kdy si tu danou techniku můžou vyzkoušet přímo tady s lektorem. Další zajímavou nabídkou jsou naše kurzy kaligrafie ve spojení s výtvarnými technikami, které vede naše nová lektorka, která se mimo jiné zabývá i japonskou kaligrafií, kterou jezdila studovat do Japonska, takže tady má i jednorázové kurzy právě zaměřené i na tu japonskou kaligrafii. Kromě jiného tady máme kurz malby akrylem a olejem s vynikajícím brněnským malířem Petrem Lorencem, který dělá nádherné akryly. No a mimo jiné je tady i nabídka dalších kurzů, které jsou v současné době poměrně populární a to jsou například kurzy, kde si člověk může vyzkoušet techniku akvarelových pastelek, která vlastně spojuje techniku kresby s technikou malby, nebo třeba i kurzy pastelů. Do budoucna plánujeme spoustu zajímavých kurzů a workshopů se známými brněnskými výtvarníky a pokud budete mít zájem, tak veškeré informace jak o tady daných workshopech, tak i o různých kurzech, které nabízíme, naleznete na našich webových stránkách www.creatis.cz, kde naleznete i odkaz na naše facebookové stránky creatis.cz.